Jezdí na unicyklech, žonglují s kuželí, potřísňují své obličeje sladkým pečivem. A to vše jen proto, aby pobavili vás diváky. Ano. Ale zamysleli jste se někdy nad tím, odkud klauni čerpají svou energii, co je jejich pupeční šňůrou dobré nálady? Já vám to prozradím. Je to jejich vzájemné přátelství. Jeden klaun, ten by uschnul jako kůrka chleba na parapetu ponechána. Když jsou však klauní dva, o zábavu je postaráno.
aby gentleman, který ho v následujících chvílích uvidíte, není iluzionista, a dokonce ani šarlatán. Je to opravdový mistr černé magie. Jeho mystické schopnosti si dědí každou čtvrtou generaci sudého centúria. O Copperfieldovi tvrdí, že je populistický žabař. On sám nechal zmizet Taj Mahal, svou vlastní manželku, i tamhle paní Marcelu ze sedmé řady. Dávejte si proto pozor na své spolusedící. Drazí hosté, dnes budete svědky jedinečného úkazu černé magie. Přímo před vašimi zraky uvidíte něco, o čem jste si doposud mysleli, že je nemožné. Dnešek změní vaše životy.
Walking free in harmony, one fine day we'll fly away. Don't you know that Rome wasn't barely the day? Hey, hey, hey. Dovolte mi, abych na úvod zarecitoval jednu báseň. Byli, bývali, byli, nerozlučitelní, byli, bývali, byli. Touto byronskou poémou jsem vám možná naznačil, k jaké peripetii v následujícím ději dojde. Do harmonického vztahu našich dvou klaunů vstoupí chladný pasát rivality.